Kapitola první. Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, že jí jsem řekl nejprve, abys sebe poznala, vědouc, ke komu jsi podobná stvořena. Nebuď jako ti, již mnohé věci umějí, ale sami sebe neznají. Na jiné lidi hledí, ale sami sebe nepomní. Ty od sebe počni, abys snad sebe neznajíc jiné věci darem mě nechtěla znáti. Ty poznej sebe, Neb čím více sebe poznáš, tím více Boha poznáš. A čím více Boha poznáš, tím více k němu přistoupíš a více milovati budeš. A čím více milovati budeš, tím více on tě zase bude milovati. Slyšiš, dcerko, vys a přichyl ucho své a poznej sebe, že jsi člověk a takže máš tělo a duši. Tělo slově člověk zevnitřní, duše člověk vnitřní. Tělo tíhne ke hříchu a duše ke ctnosti. Duše má tři věci v sobě, jimiž na Boha pomní. Jeho zná a žádá. Prvá věc paměť, druhá rozum, třetí vůle. Pamětí na Boha vzpomíná, rozumem k němu hledí a vůlí se ho drží nepchápe. Když ty tři věci v duši své poznáš, tehdy shledáš, že jsi jiná stvoření nerozumná přesáhla, a k Bohu duší podobná jsi stvořena. Takže jakož Bůh jeden duch jest, tři osoby, totiž Otec, Syn, Svatý Duch, tak duše tvá jest jeden duch a tři tyto věci, paměť, rozum a vůle, a jakož Otec není Syn ani Duch Svatý, tak rozum není paměť ani vůle. A tak jakož Syn ani Duch Svatý nic nevolí, než což otec volí, tak též tvá paměť a vůle nic nemá přijmouti, než což rozum ukáže. A když se ty tři věci v duši tak sjednají, tehdy drží v ní obraz a podobenství svaté trojice, jež tebe podobnou k sobě stvořila, a to mocně, moudře a dobrovolně. Pomni na moc Otce Boha, jemuž zvláště přísluší pro lidi moc, aby se nedomnívali, že by proto, že jest otcem, byl ne tak mocný jako syn. Pomni na moudrost syna božího, jemuž přísluší zvláště moudrost, aby se nedomnívali lidé, že by proto, že jest synem, nebyl tak moudrý jako otec. Pomni na dobrovolnost Ducha Svatého, jemuž zvláště přísluší dobrovolnost neb dobrotivost, aby se nedomnívali lidé, protože jest duchem, že by nebyl tak milostivý jako otec a syn. A z toho shledáš, že rovný jsou tři osoby v božství, v moci, v moudrosti i v dobrotě. A ty tři osoby stvořily každé stvoření a zvláště člověka učinili k sobě podobného a dal mu otec moc, aby mocně stál proti zlosti. A syn moudrost, aby uměl se vystříci zlosti. A duch svatý vůli svobodnou, aby nechtěl zlého. A když ty tři věci člověk zachová, tak se znaje, tehdy drží obraz a podobenství svaté trojice. Kníž jest vnitřním člověkem, mezi všemi věcmi stvořenými nejvíc podoben. A v tom člověku vnitřním trojice svatá přebývá milosti, když pamětí, rozumem a vůlí nejvíce po ní tíhne. Protož ty pomni, že tě Bůh stvořil k sobě podobnou. Rozuměj, že On jest všeho světa stvořitel a tak se jemu samému klaněj a že On jest nejlepší dobré, protož jeho nejvíce miluj. Když na Boha vzpomeneš, nepůjdeš daleko, v sobě ho nalezneš a v něm se pokocháš, jakož on ráčí svoliti. A srozumíš, že Bůh v sobě jest neobsazený rozumem, neb on jest prvý i poslední, počátek i konec všech věcí. Počátek nepočatý, ale od něhož se všechny jiné věci počínají. A konec neskonalý, ale v němž se všechny jiné věci skonávají. A tím srozumíš, že není rozumem obsažený, že on všechny věci obsáhá a obsáhl, a jeho ni žádná, neb on jest nesmírný. Pomni také, že on, Isa věčný, stvořil anděly a jiné věci, a tak v andělích je žádoucí, neb oni žádostivě v něho rozumem hledí. Ve svatých jest utěšený, neb oni ustavičně v něm se radují ve stvořených věcech jest divný, neb všecky věci stvořil a činí mocně a spravuje moudře a rozdává všem věcem potřebu milostivě. V lidech jest milovný, neb jest jich Bůh a oni jsou jeho lid, on v nich přebývá jako v chrámu a oni jsou jeho chrám. Nižádným nepohrdá, neb kdo školi ho v paměti má, kdo ho zná rozumem a miluje, s tím jest milostí. A má ho každý milovati, neb on peve miluje nás. A učinil každého k sobě podobného. On svatý, protože znaje všecky věci, nemůže být hříchem sprzněn. A činí lidi svaté, že dal jim rozum, a pak zachovává je od zlého konečně. A tak slově člověk svatý nebo anděl svatý, když má je rozum od Boha daný, zachovává se od zlého a zvláště od přivolení ke hříchu. Protož ty poznajíc se, že jsi tak od Boha svatého stvořena, buď svata, neboť on toho žádá řka. Svatí bučíte, nebo já svatý jsem pán Bůh váš. Buď svata, Zachovej se od smrtelného hříchu i od všedního, jak nejvíc můžeš. A bude v tobě a s tebou Bůh přebývati. Znamenej, kterak slavné stvoření jsi. K Bohu podobné, jemu velmi milé. Patři, abys nic zlého s přivolením v srdce nevpustila libostí. Patři, co vypustíš z úst v řeči, aby nebylo nic marného. Každý den znamenej pilně, kterak jsi podobná Bohu, aby spodobenství nesšeredila hříchem smrtelným. Vyz prospěch svůj v dobrém a raduj se, spatři nedostatek a pokoř se. Pomni, co jsi, odkud jsi a kam půjdeš, co? Že boží rozumné, slavné a krásné v duši stvoření. Odkud jsi? Že z od Boha pošlá. A kam půjdeš? Že k Bohu v radost věčnou, jestli jeho obrazu konečně hříchem neposkvrníš. Pomni, že učinil tě Bůh věčnou a v tobě chce věčně přebývat ti. Věčnou totiž nezhinulou, neb na věky nezhyneš. A aby z byla v radosti věčné, dal Bůh otec syna jediného, Boha pravého, sobě rovného. A on, syn, dal se nám za tebe na smrt velmi ohavnou a velmi ukrutnou, aby z nezahynula na věky. On nejlepší, nejkrasší, nejmoudřejší, nejbohatší a tak nejoslavovanější. Protož to pomni a poznej se v duši, zdaj si ho kdy rozhněvala a pokoř se a pros milosti u něho. A on tobě bud chotěm nejmilejším, jemuž si svou víru slíbila. Tu drž, té jinam neobracuj, k němu naději tihni, že ti odpustil, co zprovinila. Že tě od hříchu smrtelného zachová, ruky totiž moci své od tebe neodtrhne a po smrti v život věčný přijme. Tak se poznej, že jsi podobná k Bohu, aby spamatovala, Boha znala a milovala, a tak s ním zde v milosti ustavičně přebývala. Kapitola 2 Slyš, dcerko, a vis a přichyl ucho své, že hodno jest, aby spoznala své svědomí. Ves, že nemůžeš hříchů konečně skryti, neb musíš je všem lidem, andělům i dňávlům v soudný den oznámiti. Tu vys a přichyl uši své, kam se obrátíš, co z v duši ve svém svědomí položila. Bud zlé, neb dobré, svědomí chová tobě, dokud si živa a vrátí tobě, když budeš mrtva nepta jest každé duši položena umluva, aby slib svůj Bohu držela. Činí-li zle, i hned přirazí se svědomí. Pak li činí dobře a v tom nespichne duše, nekárá pravé svědomí. Ale když zle činí člověk, svědomí jest přiživém a vleče se po mrtvém. A tak, kam se člověk obrátí, vždy buď chvála nebo pohánění za ním jde. A tak člověk v domu svém, totiž v duši své čeledi, má protivníky. Aj žaluje na něho svědomí, svědčí paměť, soudí ho rozum. Rozkoš ukazuje, která má mučen býti. Bázeň neb strach jest kat. A rozkoší jsou mučení. Neb kolik měl člověk zlých a která k velikých zlých rozkoší. Tolik a tak velikých má míti utrpení, jakož dí písmo. To slyš, dcerko, a vys a přichyl ucho své. Slyš také a vys, že svědomí jest v sebe poznání. Totiž jímž se člověk sám zná, jeli vinen hříchem či není, a umí uvážiti, jeli hřích či není. A bývá blud ve svědomí. Prvé, když člověk neví, máli li učiniti či nemá. Například, když jest člověk nemocen a velí jemu v postní den jísti mléčné a on váhá, nevěda, má to učiniti, aby nezřešil, či nemá. Druhé, blud bývá ve svědomí z nedbání, jako když kdo nedbá sebe poznati, jeli v hříchu, a pak li dbá, ale nechce jiného se otázati, neuměje sám sebe rozsouditi. Třetí bývá blud spíchy, když kdo příliš troufaje sobě nad jiné, i neučiní sobě poznání ve hříchu svém. Čtvrté bývá blud nezřízené žádosti, jež člověka odchyluje od dobré věci, které on žádá a tak činí, že pobloudí. Páté z přílišné bázně, jako když se kdo bojí toho, čehož se nemá báti podle rozumu. Jako činil by kdo sobě svědomí, že by chudému dal almužnu před lidmi s dobrým úmyslem. Protož, aby člověk spravil své svědomí i v minulých skutcích, i kteréž ještě činí, a kteréž potom bude činiti, má vždy k písmu hleděti. A má se varovati svědomí příliš širokého, i svědomí příliš úzkého. Neb svědomí široké často má zlé za dobré, hřích za nehřích. A v tom svědomí jsou lidé zlořečení, jako ždí písmo. Běda těm již říkají zlému dobré a dobrému zlé. O, co jest zlořečených v tom svědomí! Mnoho kněží již smilství, svatokupectví a lakomství svého zahřích nepokládají. Tež v jiných stavech, které záletů, tanců, žertů, pomluv, her, vystřihování roucha a jiných zlých obyčejů zahřích nemají. A tak svědomí sobě z nich nečiní. To široké svědomí dává také velikou všetečnost, to jest zlou přílišnou smělost. Takže člověk směle hřích činí a nechce mít za hřích. A tak často položí člověka ke spasení, an sluší k zatracení. A slově široké svědomí, že jakož veliký pytel slově široký, že veliké věci vse béře, neb dům široký, neb vrata široká, jimiž bez závady veliký kůň, velblout, neb vůz projede, Též to svědomí béře v sebe veliké hříchy, takže nic se rozumem a vůlí nepohádá v člověku, jenž se takového hříchu dopustí. A tak široké svědomí měli kněží a zákonníci za Krista, jenž řekl. Běda vám, mistři a zákonníci, pokrytci, kteří komára vycedíte a velblouda požíráte. To jest, z malých věcí sobě svědomí činíte, ale Boží přikázání přestupující z toho sobě svědomí nečiníte. A v tom Kristově zlořečení jsou všichni nyní ti, kteříž málo váží přestoupení zákona Božího a svá ustanovení a přikázání mnoho váží, jakož činí papežové, biskupové a jiní preláti a zákonníci, řeholníci, i také knížata, páni a měšťané. Také má se člověk varovat i svědomí příliš úzkého, neb to vede člověka k zoufalství. Neb dí člověku, že jest příliš zlý, že se z hříchů právě nekaje, neb nespovídal, že nic dobře nečiní a takže že dobré položí člověku za zlé. A tím úzkým svědomím klame ďábel obecně ty, kteří hříchu hrubých se nedopustili, neb, kteří vše se, teď se z nich kají a položí chytrý čert člověku i promluvení za hřích, i jídlo, i napití, i jiné skutky. Protož má se ho člověk velmi ostříhati, aby nepokládal za hřích, co není hřích. Jako pokládali knězi a zákonníci, že jísti s neumitýma rukama jest veliký hřích. A pán Ježíš ukázal, že to není hřích. Také věz, že svědomí sluhy božího má být pokorné a smutné, aby pokora zdržela od píchy a tesknost od chlípnosti neb marného veselí. To vše pilně má člověk znamenati, aby mohl duchovně vesel býti. Kapitola třetí Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, že potřebí tobě jest, aby spoznala nynějšího života bídu. A věz, že bída jest nedostatek dobré věci, a tak jest bída v duši i v těle. V duši bývá bída, když milosti boží nemá. A tak, když Boha právě nezná. Protož hřích smrtelný duši jest největší bída. Ač toho lidé bídní neznamenají. Pak nedostatek těla jest práce, žízeň, lačnost, horko, studenost nebzima, nahota, opilství a jiné bolesti, jež se drží člověka až do smrti. Totiž jeli zdrav a nemá statků, chudoba ho trápí. Jeli bohat, statky ho mučí. Jeli nemocen, tož bolest hubí. Jeli pánem, musí sloužit sluhům, aby dal každému potřebu. A tak statků dobývá z prací, drží je zbázní, aby nestratil a konečně pustí je lakomí z bolestí. Pakli je chudý, slouží -li, tož bídy dosti. Tu musí se snažiti, aby pánu neb paní vyhověl. A nelze vždy vyhověti, ani dobré obrátě ve zlé, ani se nevyspí, ani právě neodpočine. I kdo by mohl vymluviti, neřku vypsati všechny psoty, co jich může člověk ve světě míti. Jeli mlát, nutí ho žádost tělesná ke smilství, k píše, k rozkoši. Nemáli toho, toť jest utrápený pakli má, toť všecek jest poražený. A tak pravé jest písmo, ježdí. Člověk, narozen sa z ženy, krátký sa čásek živ, plní se mnohými psotami. Pakli přijde k věku starému, i hned srdce jeho bude tesklivé. Hlava se jemu třese, truchlivá jest duše, dech smrdí. Tvář se vrázká, velikost se krčí, blikají a tekou oči. Z nosu teče, ústa slíní, zuby vypadávají, rtové hníjí, vlasy lezou, uši hluchnou, hlas chraptí, srdcem dlí, chroptění v prsou a hudci v hrdle, a co jiných po těle nedostatků. A v duši, která k starý neduží, shledám, že takto. Starý v zlosti zastaralý, nebrzo se polepší, jako křivé dřevo staré, nebrzo kdo napraví. Starý brzo se popudí a těžce a nebrzo se ukojí. Brzo zlému uvěří a nebrzo od toho ustoupí. Starý, lakomý a skoupí, smutný a žalobný, brzký k mluvení a spozdilý k slyšení a hotový k hněvu. Máli peníze, těch tají. Maje požívati, bojí se. Nerad dává, rád béře, když dají. Chválí lidi staré, umrlé, hyzdí živé. Touží po čase minulém, chlubí se dávnými skutky. Vzdychá po nich, zatřásá hlavou, sklesna zuby pořechtává, že nemůže hřešiti. Již se mu srdce třese, plíce jedva vzduch k dýchání přijímají. Plece se nad hlavu pozdvihují, hřbet se krčí, tělo se třese, již na patikálí a smrt u dveří stojí. Avšak kmet nebo baba pokřikne. Hý! A Janli mi nedá skočit přes zahrádku, o touho veliká. Aj neskrotí člověka tak psota rozličná, aniž mladý žertuj se starým. Neb což jsme, on byl, a budeme snad někdy, co on jest. A znamenejme ještě, co touhy jest ve světě. Péče nutí, pilnost práce rmoutí, strach smrti hrozí. Bolest vysiluje a bude-li kdy světské veselíčko, tehdy i hned, aneb po malém času, mnohým pomine zarmoucením. Nebdí šalamoun, jenž v království svém všechny libosti zkusil. Smích z bolestí bude smíšen a konec radosti drží se lkáni. A tak pán Bůh způsobil, že nemůže ni žádné veselí světské býti bez nějaké bolesti. Aj lidé svědčtí za nejutěšenější pokládají libost v milování krásných lidí. A písmo svaté i pohanské praví, že v té milosti, lásce, jest nejvíce tesknosti. Dí Ovidius. Ta milost vysušuje duši. Ta milost je tesklivost, rána, hanba i smrt. A jinde dí. Kolik kvítků na poli, tolik bolesti v milosti. A opět dí. Ach běda, že ni žádným milost nemůž být vyléčena kořením. A těchto bolestí a tesklivostí jsou prázdny čisté pany a čistí panici a svaté vdovy. A také se nalézají svatí manželé. Pak co jiných psot a bět je v tomto bídném životě, kdož může vypsati. Než toto vězme, že čím Bůh déle čeká, nepolepšíme-li se, tím nás ukrutněji souditi bude. Proč tedy tak pilní jsme, abychom dlouho byli živi, i jsou se v tomto životě tak mnohými bídami obklíčeni? A čím jsme déle živi, tím více hříchů přibývá a také tím větší muka nás čeká. Každý den zlosti přibývá a dobroty ubývá. Vždy se člověk mění. I ve štěstí, i v neštěstí, a neví, dnesli se smrt přiblíží. Jako jiskra se ukáže a i hned uhasne, tak člověk jenom chválou lidskou pobliskne a hned zhyne. A když nejraději chce býti živ a u veselí přebývá a mní, že má dlouho býti živ a klade před sebou, že mnoho způsobí, hned se ho nemoc chopí a smrt ho udáví. Bez opatření duše s tělem se rozloučí a s velikou bolestí a bázní. Nebdí svatý Bernard, že přijdouce andělé chtějí duši vzíti a vésti před soud hrozného soudce. A ona, vzpomenouc na své hříchy, kteréž i v noci i ve dne páchala, chce jim uniknouti. Ale hříchové, jako by řekli, ty jsi nás učinila, tvoji skutkové jsme tebe se nepustíme, s tebou budeme vždy. A ďáblové se také nezmeškají, hrozní se jí ukáží, a bude-li v hříchu smrtelném, i hned se jí chopí, a do ohně ji uvrhnou. Co prospěje krása, urození, co bohatství i umění? Co dlouhá zde rozkoš i milování? Co síla i všeho světa oslava, nebchvála? Již po smrti ukáže konec, kam chvála světa chýlí. Již pozná duše, že co bude, kdo zde síti, to bude po smrti žíti. Psota po psotě leze a duše se do pekla veze. Rychlé utěšení minulo, mladost, chvála, krása. Bujnost i zboží při smrti neutěší. Tak máme vážití tohoto života psoty a bídy, abychom se zde netěšili bydla dlouhého již nežádali, ale znajíce tu bídu domů ke svému milému otci k věčné radosti skutečně pospíchali. Kapitola čtvrtá Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, a poznej zdejšího světa pokušení. A věz nejprve, že jest pokušení jedno, jímž kdo pokouší jiného, a druhé, jímž kdo pokoušen bývá. Nebo pokouší Bůh, pokouší člověk a pokouší ďábel. Bůh vždy pokouší dobře, neb když pokouší, tehdy pokouší spravedlivě. Člověk někdy pokouší dobře a někdy také zle. Ale ďábel vždy zle. Ale když člověk vezme sobě příčinu od kterékoliv věci, jež není rozumná, aby zevnitř byl pokoušen, ten sám sebe pokouší, a neb ďábel ho pokouší skrze tu věc, ale ta věc ho nepokouší. Jako Evy jablko, neb které ovoce jedla, to jí nepokoušelo, ale ona sama sebe a ďábel skrze to ovoce. Neb každá taková věc nerozumná nic jiného nečiní, než což jí Bůh v jejím přirození rozkázal. Dále věz, že Bůh svého syna vyvoleného, nepcerky své vyvolené, pokoušel k zasloužení, jakož písmo ukazuje. A o tom psal jsem mnoho jinde. Ale ďábel ten pokouší k zatracení, a člověk někdy ku hříchu. Ale ďáblovo pokušení je vždy zlé a nejhorší, protož toho se má člověk nejvíce varovati a tu věz, že člověk nemá pokušení ze strany těla, kdyby nebylo duše, ale ze strany duše, neb když tělo jest bez duše, tak právě ho ďábel málo pokouší, jako hovado neb kámen. A z toho i hned poznáš, že dítěte, dokud rozumu nepožívá, ďábel nepokouší. A též i blázna, jenž od mladosti dětské jest bláznem. A tak, ať člověk od které věci čitelné, totiž od té, již může vidět i neb vidí, má jaksi počátek pokušení, od smyslu, takže vnímá zrakem, neb sluchem, čichem, chutí, neb hmatem, avšak nikdy konečně nemá pokušení, jedině když v rozumu, ve vůli, neb v žádosti duše bude pokoušen. A že v člověku vůle jest v moc duše nejvyšší, takže jest svobodná. Že rozum a čí, co může raditi k dobrému a táhnout ji od zlého, přece nemůže ji připuditi k dobrému ani odstrčití od zlého bez děky. Protož konečně každý hřích koná se vůlí a má hnízdo ve vůli. Jakož sám Spasitel náš praví, říká, že ze srdce, to jest z vůle srdečné, pocházejí myšlení zlá, vraždy, cizoložstva, smilstva, krádeže, křivá svědectví, rouhání a tak i jiné hříchy. Protož pokoušili člověka ďábel kterýmkoliv hříchem, tedy nikdy není hřích smrtelný, když k němu člověk nepřivolí. Protož dí svatý Augustin, že hřích tak jest kvůli přiměřený, že není lichtěn, tehdy není hřích. A pohan Aristoteles dí, že nižádný nebývá zlý bez vůle, to jest nechceli hříchu, ani žádný nebývá blahoslavený bez vůle, to jest nechceli voliti, aby byl blahoslavený, a že lidé nejtěžší pokušení mívají v myšlení. Protož to mají poměti, že kterákoliv zlé myšlení padne na mysl člověku, nepřivolí, ale brání se jemu statečně, tehdy jemu neškodí protož dí svatý řehoř. Myšlení, buď kterakkoliv nečisté, duše neposkvrní, když rozum nepřivolí. A svatý Augustin dí, nic mi nebude škoditi, když mám od hříchu pokušení, jen když prázden budu přivolení a libosti. A tímto písmem má se každý zpravovati a ďáblu a žádosti zlé nepřivolovati. A má věděti člověk, že ďábel spíchy své má žádost, aby člověka pokoušel konečně ve vůli. To jest, aby člověk ku hříchu přivolil, a zvláště, aby zoufal, jako i on, a tak věčně byl zatracen. Protož nejvíce o to stojí, aby člověk konečně se ze hříchu nekál. A může být i v tom pokušení tento příklad – že jakož dva lidé zápasí o vítězství, až se jeden druhému poddá, tak též ďábel bije se z vůlí člověka dotud, až ji od dobrého odrazí a ke zlému přitáhne. A dotud člověka dusí, až se přizná, že konečně nechce se ze hříchů káti, nebdí. Čerte, již se poddávám. A v tu dobu již čert má za to, že již jest ten člověk jeho zajatcem. A má ďábel ze svého přirození a zdávného zvyku a naučení mnoho vtipů a chytrostí, jimiž lidi pokouší. Je svodí a přemáhá. Protož jednoho člověka jedním a druhého jiným hříchem pokouší, jakož se domnívá po příchylnosti a poznameních, kterým by člověka pokoušeje zklamal. A toho je důvod v Evangeliu, jež ukazuje, že pána Ježíše pokoušel trojím způsobem. Lakotou hladem, znamenav, že zlačnil. Píchou poznav, že jest učeným literátem. A lakomstvím jež učené velmi klama. Aj poněvadž o nejvyššího pokusil se rozličnými způsoby, ovšem totéž činí i na jiných lidech menších a týž jest důvod o Evě, prvé ženě, a o svatém Jobovi a o jiných jich šťábel rozličně pokoušel a hledí pokušením, kdež by mohl nejvíce uškoditi. Protož prelátův a knížat velikých více jest pilen, aby je svedl z boží cesty. Protož také nejvíce jest pilen mužů svatých a zvláště těch, kteří slovem božím v církvi svaté prospívají, nepti nejvíce ruší jemu jeho království. Protož velmi popouzí proti nám svých údů, jako popudil biskupů a kněží i zákonníků proti Kristovi. Aby ho zamordovali, domnívaje se, že tudy jeho moc přemůže. Ale zklamal se, neb kdyby byl věděl, že Kristova smrt bude jeho poražení a duší vysvobození, byl by raději překazil, aby byl Kristus neumřel. Protož strachuje se již svého přemožení. Ženu Pilátovu navedl, aby Pilát s Kristem neměl nic činiti, nebřekla, jako ždí Evangelium. Nic nebuď tobě do tohoto spravedlivého, Nepsem jsem mnoho trpěla skrze vidění. Dále věz, jakož jsem řekl, že ďábel nejvíce stoje o to, aby člověk ze hříchů konečně se nekal, má své důvody. Prvý tento, že namítá člověku řka, že Bůh ho předvěděl k zatracení. A což Bůh předváděl, aby se stalo, to musí se stati. Což tedy plátno jest, aby hledal spasení? Druhý důvod dňáblův jest z těžkosti hřícha, jehož se člověk dopustil a dovodí takto. Poněvadž Bůh nemůže své spravedlnosti opustit ti, a boží spravedlnost chce tomu, abys ty pro mnohem menší hřích byl zatracen, než z učinil, protož musíš ty zatracen býti. Nebo poněvadž já pro malé pomyšlení, jsa andělem, spadl jsem z nebe a jsem zatracen, a dítky nekřtěné pro hřích otců zatraceny. Nikdy nehřeši vše, a Kain a Saul podle písma jsou zatraceni, ač méně hřešili než ty, která k ty chceš být spasen býti. Třetí důvod, že dí člověku. Ty, což učiníš, to vše zle činíš, nepsy v hříchu smrtelném. Ty mníš, že se z něho kaješ, ale nekaješ se, neps právě se z něho nespovídal, aniž s ho právě želel. Čtvrtý důvod, že dí člověku. Jsi mlad, požívej světa, ještě máš dosti času ku pokání. Pakli budeš nemocen, však v nemoci budeš želeti. Pátý důvod, že dí, oč máš péči, však Bůh za tě trpěv dosti učinil a jsi boží syn vyvolený ke spasení. Jistě budeš spasen, buď živ zde, jak chceš uveselí, libosti tělesné a rozkoši. Šestý důvod, že dí člověku, která k vám Bůh těžký zákon ustanovil. I kdo jej může naplniti, An zapověděl každé utěšeníčko a velí kříž po sobě nésti a velí, aby člověk sám sebe nenáviděl. I chceš ty se o to pokusiti, i člověk křehký? A má ďábel chytrý mnoho jiných lstí. Ale těchto zvláště užívá chtě člověka uvést k nekání konečnému, a některého člověka několika těmi důvody, a některého jedním klátí, a onoho jiným, a druhého jiným. Aby člověk uměl ďáblu k jeho důvodům odpovědí musí znamenat ti za prvé, aby svého života přirozenost znamenal. Nep člověka nespůsobilého v přirozenosti, brzy ďábel zklamá jako tesklivého, hněvivého a bázlivého. Dobře jest člověku, aby se varoval temnosti samoty i těch neduhů a zvláště tesklivosti, neptu velmi ďábel lidi k zoufalství přivodí. Druhé, aby mohl člověk stati nepřemožen od ďábla, jest jemu potřebí, aby věrou, nadějí a láskou byl osvícen. Nepku přemožení ďábla jest velmi člověku užitečné, aby z boží milosti byl písmem osvícen. Jímž by se bránil ďáblu, jakož i Kristus bránil se jeho trojímu pokušení a přemohl ho písmem, jakož ukazuje Evangelium svatého Matouše. Třetí příprava proti ďáblu jest, aby člověk byl pilen služby boží. Jednak se modle, jednak umíli psáti, píše jednak o něm zpívaje, jednak obcuje vesele s jinými rozumnými, již Boha milují. A zvláště, aby sám nebýval mnoho o samotě v těch věcech, jež nejsou mnoho potřebné ke spasení. Neb samotného člověka nalez na ďábel rád ho láká pilně. A tak nalez Evu samotnu, zklamal ji. I pána Ježíše také v samotě pokoušel. Tyto tři věci, když člověk bude míti s boží pomocí, již on hotov jest dáti i jeho andělé, když jenom člověk sám se přihotoví, přemůže ďábla i jeho důvody. Jakoždí svatý Pavel, že Bůh nedopouští člověka pokoušeti nad jeho moc, aniž může to býti, aby Bůh tak milostivý a spravedlivý dopustil na člověka přes jeho moc ďáblovo pokušení. Ale milosrdný spasitel činí z pokušení prospěch, když jen člověk nezatvrdí sebe temností hříchů. Protož stojíme ve svědosti víry, lásky a boží milosti a odpovězme ďáblu k jeho důvodům. Když nejprve dí ďábel člověku, Bůh tě předvěděl k zatracení. Rceme. Ďáble, víme, že jsi lhář a svou lží mnohé si zklamal. Protože lžeš, že bych já byl předveden k zatracení. Však si ty nebyl v Radě Boží aniž víš jeho tajemství, jakož nevíš i dne soudného a jiných budoucích věcí. A písma Božího nemáš, jimž bys mi mohl dokázat, že bych já byl předveden. Ke druhému důvodu. Když dí ďábel, Bůh nemůže své spravedlnosti opustiti, to jemu připustíme. Když dále dí a Bůh tomu chce, abys ty pro mnohem menší hřích byl zatracen, než zúčinil, tu děme, ďáble lžeš, a když díš, ďáble, já pro malé pomyšlení sa andělem spadl jsem z nebe a jsem zatracen, tu díme. Ďáble, ne pro to samopomyšlení, které učinil v nebi, ale pro tvé nekáni, jež jest největší hřích, jsi zatracen. Protož kaj se ze hříchu s pravou pokorou a pán Bůh bude tobě hotov odpustit ti, jen ždí a selhati nemůže. Když hříšný učiní pokání ze všech svých hříchů, a učiní soud a spravedlnost, a zachová má přikázání, já na všecky jeho zlosti nevzpomenu, živ bude a neumře. A ďáble, když dále díš, že dítky nechtěné nikdy vše jsou zatraceny pro hřích otcův, tu mísíš lež s pravdou, nebelžeš, že dítky nikdy nezřešily. Však svatý Pavel dí, že všichni jsme v Adamovi hřešili. A pravdu díš, že pro hřích otcův jsou zatraceny. Ale, ďáble, přidej, že i pro svůj neb ten hřích jest i jejich i otcův a kdyby se káli, nebyli by zatraceny. Ale nekání konečné, jako i tvé, to je zatratilo, ale my se chceme káti. A když dále díš, že Kain a Saul jsou zatraceni, jako dí písmo, to připouštíme. A když díš, že ti méně zhřešili než já, to popírám. Neb oni zhřešili hříchem, nekání konečného takže se ze hříchu konečně nekáli. A ten hřích jest větší než jiné všechny hříchy. Neb, když by člověk měl jakékoliv hříchy, jen když to nemá, tehdy není zatracen. A nebude-li ho míti, nebude zatracen. A ten hřích, ďáble, jest tvůj hřích. Pak třetí. Když díš ďáble člověku, jenž do sebe neví hříchu smrtelného, ty, což činíš, to vše zle činíš, dňáble. To popíráme. A když dovodíš, řka, nepsi v hříchu smrtelném, dňáble, lžeš. Nemůžeš toho dokázat a což potom dis lžeš. Nebo já, kají se, želím hříchu a spovídal jsem se z něho pánu bohu, i vždy spovídám. Vyznávaje se před ním vinen, kterakkoliv jsem zřešil aniž mne, ďáble na to navedeš, abych vždy v tesknosti znova se spovídal a všechny příčiny a okolky hříchu knězi pravil, neb všecky hříchy zvláště jmenoval. Neb vím, že pánu bohu netřeba jich vyčítati. An všechny zná. A já vyznávám se jemu ve všech vinen a želím jich. Toho ty, ďáble, neučiníš, protož věčné zatracení trpíš. Pak čtvrté díš dňáble. Jsi mlád, užívej světa. Dňáble, chci užívat ti, jak Bůh velí, ale ne jako ty. A když díš, ještě máš dosti času ku pokání. O, dňáble, jiště tvým šípem zastřelím. Aj prve si řekl, že nelze se mi káti. A tuto díš, že mám dosti času ku pokání. I kterax brzo zase svou lež obrátil. Avšak, ďáble, z tvé řeči chci sobě užitek vzíti, neb když díš takto, ještě máš dosti času ku pokání. Ďáble, z toho chválím Boha, že jest tak milostivý, že člověku dal času dosti ku pokání, takže dokud duši má v prsou, ještě vždy má času dosti, v němž může mít i zkroušení. a tak může se ze hříchů káti. Ale ďáble, proto já nechci hřešiti, ani čekati nemoci, abych se vníkal, aniž chci spoléhati na mladost, poněvadž ty sa sotva stvořen, potom velmi brzy jsi u věčné zatracení svržen. A také, ďáble, vys, že mladí tak obecně mrou jako staří, a že tak mnoho prodávají koží telecích, jako volských nebo kravých. Pak páté když díš dňáble. Oč máš péči, však Bůh za tě trpěv dosti učinil. Dňáble znám to, že milosrdný za mě trpěv dosti učinil. Protož o to mám péči, abych jeho svaté smrti sobě ke spasení nezmařil, jako jsi ty zmařil hotové království nebeské, o něž já mám péči. A když dále díš, jsi boží syn vyvolený ke spasení. Ďáble, doufám v Boha, že jsem. Protož, abych milého otce nehněval, nechci tebe ve zlém poslouchán. A když díš, buď živ zde, jak chceš u v libosti tělesné a v rozkoši jistě budeš spasen. Ďáble lžeš. Nebvím, vím, že bohatec, jenž byl živ tak, jako ty velíš, umřel a jest od tebe pohřben v pekle. A když díš šesté, a která k vám Bůh těžký zákon ustanovil. Dňáble, lstivě se divíš, neb on dí. Jeho mé sladké jest a břímně mé lehké. I co sladšího dňáble, lehčího synu pravému božímu, než milovat ti ho nade všecky jiné věci a svého blížního jako sebe. A to, když člověk má, tedy svůj kříž, nese po něm. A když díš, i kdo může ten zákon naplnit? Dňáble dím, že každý, kdo chce. A když díš zapověděl každé utěšeníčko, dňáble lžeš. Velí se svým všem veseliti a radovati, ale zapověděl každé veselí zlé, marné, jež v pravdě není veselí, ale marnost. Jakož svědčí šalamoun duchem svatým, jehož ty jsi zklamal veselým marným a zvláště utěšením a veselým vesmilství, pro něž ty jsi zavedl Davida, ale ten z tvé moci vyšel. A Šalamouna, jenž se jiným bohům modlil a tím tobě, zapomenuv svého stvořitele. Ty snad víš, kde jest Šalamoun, jestli ve tvé moci, ale písma svatého o tom nemám. A když dále díš dňáble, že Bůh velí, aby člověk sám sebe nenáviděl, Rozuměj, ďáble, že to jest lehké, neb sebe člověk nenávidí, když zlé vůli nepřivolí a tělo své od hříchu drží. A tak v pravé pravdě miluje sebe k věčnému životu. Aj, ďáble, tvoji důvodové za nic nestojí. Nemáš-li jiných lepších, jakož nemáš, protož jdi ode mne, neb tebe lháře poslouchati nechci ale milého Otce svého a Spasitele, Jezu Krista, jenž jest věčná pravda. Kapitola pátá Slyš, dcerko, a vis a přichyl ucho své, a poznej tři nepřátele každého člověka ve světě, již chtí jeho duši poraziti. Tiť jsou tělo, svět a ďábel pro něž každý člověk ve smrtelném sazde životě má k Bohu volati. Pomoz mi, pane Bože můj, neb nepřátelé obklíčili duši mou, tělo mé zbláta jest, protož blatná, nečistá a rozkošná myšlení od něho mám, a marná a divná od světa, a lstivá a zlostná od ďábla. Aj ti tři nepřátelé, tělo, svět a ďábel obklíčili duši mou. Od těla utéci nemohu, ani ho od sebe zahnati nemohu, ale musím je tepati, nepěst přivázáno. A zabiti ho nesluší, živiti je musím. A když je vypasu, že stuční, tehdy svého nepřítele proti sobě krmím. Nep jak dosti jí a pije, tak se proti mě vzbouří a jeho síla a zdraví mě se protiví. Svět pak ten mě všudy obklíčil a oblehl na všechny strany. A pěti branami mě raní. Pět bran jest pět smyslů v člověku, kterýž je má. Zrak, sluch, okušení, povonění a dotknutí. Aj těmi branami mě raní svět. A smrt vchází okny mými v duši mou. Neb hledí oko a smysl mysli převrátí slyší ucho a úmysl srdečný skřiví. Vonění dobrému myšlení překáží. Ústa mluví a lží jiné hanějí. Žerty i jiné škodlivé a marné řeči vydávají. A dotýkání ke smilství popouzí. A nebude-li brzy odvrženo, i hned pálí tělo a pudí mysl, aby přijala libost a vůle, aby k libosti přistoupila a tak, aby se hřích dokonal. Pak ďábel, jehož viděti nemohu. Ten napěl lučiště své v temnosti, protož těžko mi jest se ho vystříci. A nalíčil všudy osidla svá ve zlatě, v stříbře i v jiných věcech, abychom jich neřádně užívali. A tak v jeho osidlech uvázli. Aniž toliko osidla svá zlíčil, ale i lepem nastražil. Lep jest žádost bohatství, příchylnost tělesná ku přátelům milování cti světské a rozkoš tělesná. Aj tím lepem jest duše ve svém peří slepena, že nemůže vysoko létati. Peří duše jest myšlení o radosti nebeské, o božím milosrdenství, o věčném zatracení, kterýmž to peřím jednak by se vznesla v nebesa, jednak se spustila do pekla. Onde by spatřila veliké utěšení a tuto velikou bídu, a tak by právě za velikým orlem letěla, za Kristem, jenž se stoupiv do pekla, vzletěl na nebesa. Jehož křídla jsou spravedlnost a milosrdenství. Pak střely ďábloví jsou hněv, závist, pícha, smilství. A slova, jakož dí svatý Pavel, šípové ohniví, jež může uhasiti, kdož máští štít to jest věřili, že Otec i Syn i Duch Svatý jsou tři osoby a jeden Bůh. A věřili, že božství, duše a tělo jsou jeden Kristus, pravý Bůh a pravý člověk. Nebdí svatý Jan ve své epištole, že ta víra přemáhá svět. To jest všecku zlost ve světě, jež všudy své šípy rozpustila, takže všudy člověku boje jest, všudy pokušení, všudy hnutí. Takže, kam se obrátím, nikde bezpečnosti nemám. Neb i těch věcí, jež mě těší, i těch, jež mě rmoutí, lekám se. Neb i lačnost, i sitost, i spaní, i bdění, práce i odpočinutí, bojují proti mně. I hněv, i veselí, všem ne může raniti. A tak štěstí z jedné strany a neštěstí z druhé strany může mě raniti. Štěstí svou sladkostí mě klame, že se pokládám za bezpečná. A neštěstí mě svou hořkostí straší a vede mne v netrpělivost. A co ďábelských myšlení? Aj tak ti tři nepřátelé proti mě bojují. Jednak zjevně, jednak skrytě, ale vždy zlostně. A ďábel nejvíce pomoci doufá od těla, neb tělo s ďáblem proti mně se spikli. Protož tělo vždy se protiví mému duchu, vždy řepce proti němu a nechce ho poslouchán. Neb sobě jiný zákon i obyčej položilo nežli duch. Protož těžký jest boj, takže statečný bojovník svatý Pavel křičí řka. Vidím jiný zákon v údech mých, jenž se protiví zákonu mysli mé, a jenž mě jímá v zákoně hříchu, kterýž jest v údech mých. Nešťastný já člověk, kdo mě vysvobodí z těla smrti této. Aj tak sobě stýskal svatý Pavel, trpě od těla pokušení, a řekl, kdo mě vysvobodí. I hned dále přidal milost Boží skrze Pána Jezu Krista našeho. Protož má volati člověk s Davidem a říci, vysvoboď mě od nepřátel mých, Bože můj, i od těch, již mě nenáviděli, neb se zmocnili proti mě. Kapitola 6. Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své. Slyš, že máš káti, a vys, z čeho se má škáti. A přichyl ucho své vnitřní a slyš tělesným také, že právě se káti jest minulých hříchů želeti a již míti vůli jiných se nedopouštětí. A tak pravý kající jest ten, kterýž tak želí minulých hříchů, že se jiných úmyslně nedopustí, takže ni žádného hříchu neoblibuje, ač bez všedního nemůže v tomto bídném životě býti. Pravý kající drží boží přikázání, jest v zarmoucení pro hříchy, že se jich dopustil, a jest v utěšení, že se jich kaje a od nich ustal. Pravý kající pracuje o radost nebeskou a nedbá utěšení tohoto světa. Ale ten, kdo činí ještě to, čeho se má káti, nepmíní učiniti, čehož by se měl káti, ten jest posměvač pokání. Protože ty, chcešli se právě káti, žel hříchů minulých. Měj v mrzkosti všechny hříchy, již více nehřeš. Nebdí svatý Augustin, že daremné jest pokání, kteréž potomní poskvrňuje hřešení. Tak rozuměj, že kdyby se tisíckrát kál a potom vždy hřešil, vždy by pokání tak zrušil, že nekáli by se konečně člověk, tak aby želeje již nikoli nechtěl řešiti, tehdy všechna pokání prvnější ke spasení by zmařil. Nebdí pán Bůh. Odvrátili se spravedliví od spravedlnosti své a učinili zlost všechny spravedlnosti, kteréž učinil, nebudou jemu vzpomenuty, ale v hříchu svém umře. Tak dí Bůh. Protož jako konečné pokání samo jest plné a dokonalé, jež člověka, kterakkoliv by byl hříšný, spasí, tak konečné nekaní, kterakkoliv by byl člověk dobrý, toho zatratí. Protož ty, jak doufám, že skající, ostříhej se od hříchu, pilnost přilož a rozuměj, že sama sebe neostřežeš, než s pomocí boží. Protož na jeho pomoc spoléhej, k němu volej, ať tě zbaví zlého a nedá padnout ti v pokušení. Také pros svatých, ať jsou pomocní. Ostříhej všech smyslů svých, život svůj každý den aspoň kratičce prober v mysli své a pilně znamenej, jišli prospíváš či hyneš ve cnostech, jaká jsi v žádosti a obyčejích, která si podobna svému choti Kristovi. Ve skutcích, a která k nepodobná. Nep máš pilná býti, aby se s ním, jak nejvíce můžeš, schodla ve skutcích. A tak zřiď své žádosti, myšlení i skutky, aby z ničeho ohavného se nedopustila. Postav se sama před sebou, jako by z jiného postavila. A vidíš-li co z nehodného, žel sebe, jako by z jiného želela a ještě více. Plač na své hříchy a srdce ukazuj Bohu a potom vezmi posilu, pojez chleba živého, těla páně Ježíše, aby s lačností nezemřela. Jehož ten lépe požívá, kdož ho více miluje. Ty sama sebe zkus, jako svatý Pavel velí, a tak i od hříchu smrtelného v naději čistá, želíc hříchů minulých, varujíc se, aby z v žádný neupadla majíc žádost, abys již vždy dobře živa byla a vystříhajíc se i všedních lehkých hříchů na památku pána Jezu Krista a ke svému prospěchu přistupuj k jeho svatému tělu. Míry tobě dátí neumím, jakož nemohu tobě dátí žádosti dobré ani daru ducha svatého, protož tvá víra, naděje a láska a tak žádost má tě vésti k tomu chlebu. Proto ždí svatý Pavel. Zkus v sebe sám člověk a tak, totiž sa pevný u víře, v naději a v lásce a tak čist od hříchu smrtelného. Ten chléb jes. Buď to každý den, neb obden, neb jednou v tém dni, neb toliko v neděli, neb jednou za měsíc, nebo jakož Bůh obdaří. Jenom hříchu se varuj pilně a miluj Boha velmi neboť to jest jeho jisti, velmi ho milovati a tak v něm milostí přebývati a v tom pokání konati, jež má tyto části, želení, vyznání a dosti učinění. Želení hříchů do smrti, vyznání Bohu jich do smrti a dosti učinění modlitbou, postem a mužnou duchovní, jako dobrým naučením, radou, trestáním, viny odpuštěním a tělesnou jako nakrmení mlačného, napojením žíznivého, oděním nahého, navštívením nemocného nebo uvězněného. A tak i jinými svatými činy. Tak se káli hříšní, kteří jsou již velicí svatí. Neb takým pokáním duše bývá ďáblu odňata a Kristovi navrácena. Také pokání ni žádného nezamítá, ni žádným kterakkoliv zlým nepohrdá také pokání na hříšnici Magdalénu Plačtivou, na pohanku kananejskou pilnou vzezřelo. Také pokání cizoložnici v hříchu popadenou vysvobodilo. Také pokání zjevného hříšníka, jenž se modlil, nad zákonníka pišného spravedlivá učinilo. Také pokání Davida, cizoložníka a vražedníka očistilo a velikým prorokem učinilo. Také pokání Matouše zjevného hříšníka apoštolem učinilo a písařem Syna Božího. Také pokání Pavla církve násilníka a Petra nevěrného přísežníka milostivě k Ježíšovi navrátilo. Také pokání lotru zlému rouhavému na kříži v poslední hodinku volajícímu Vzpomeň na mne, pane, když přijdeš ve své království, ráj otevřelo neb řekl jemu umučený na kříži spasitel. Věru pravím tobě, dnes půjdeš se mnou v ráji. I proč se to tak stalo? Jediné, aby všem byl dán příklad, že ni žádný nebude od nebeského království zavržen, kdož bude pokáním na poslední hodinku navštíven. O divná boží dobroto, o převeliké boží a nesmírné milosrdenství že ten, jenž se zlosti smrtihodné dopustil a svému spasiteli rouhal, brzy i sa káním obrácen slyšel. Dnes budeš se mnou v ráji. O Lotře, kde to vzal, že nejprve k tomu zvítězilému králi v radosti přisazen? I kde to vzal, že nejprve tak slavněj si pasován? Jistě divná moc jest pravého kání, že tak brzo dalo ráj Lotrovi že dává živým posilnění, mrtvým živost, slepým prozření, že vrací naději zoufalým, že ze synů hněvu činí syny lásky a z ďáblových sluhů činí boží sluhy. Že pokáním se člověk pozná, jenž sebe neznal a měl sebe za ztraceného, nalézá se již s Bohem smířeného a vyda se teprve syna ďáblova mrského, nalézá se synem Boha nejvyššího a s Kristem spoludědicem království nebeského. Kapitola 7. Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, a váš důstojenství duše své, že duše tvá, jež jest duch, jest stvoření rozumné, svaté trojici podobné, jež převýšilo všechna jiná stvoření nerozumná. A tak tvá duše je vzácnější Bohu než nebe a země. Nebdí svatý Augustin. Jakož Bůh převyšuje každé stvoření, tak duše každé stvoření hmotné přesahá svým přirozením. Protož velmi ji má člověk vážiti, neb duše jest chrám boží. Jakož dí svatý Pavel. Chrám boží jste vy a duch boží přebývá ve vás a poskvrnili kdo chrám boží, rozptýlí ho Bůh. Neb chrám boží svatý jest, jenž jste vy. A jest duše svatá chrám boží. Prvé, že jest místo modlitebné, neb v ní člověk má se modliti. Druhé, že v ní obětuje se oběť Bohu vzácná, mysl pokorná a duch skroušený. Třetí, že v ní jest oltář, na němž se Kristus obětuje. Oltář, ten je víra živá a oheň, jenž nikdy nemá uhasnouti v duši, jest milování Pána Boha. Čtvrté, duše svatá jest chrám Boží, že v ní jest napsáno podobenství svaté Trojice a Kristovo umučení. Páté, proto, že v ní Bůh přebývá svou milostí a více se v ní kochá, než ve všech chrámech a klášteřích i kaplích z čehokoliv neb kterakkoli krásně udělaných. Neb chrámy nejsou ani nemají pro jiné býti do soudného dne, jediné, aby duše byla pánu bohu ku věčnému příbytku zachována. Aj to slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, poznej důstojenství duše své a vys, kterak ukrutné byly její rány, pro něž musil, neb chtěl, syn boží ukrutné rány ve své tělo přijati. Ale netoliko chtěl být raněn, ale chtěl být zabit, a ne lehkou smrtí, ale nejohavnější a nejukrutnější. A kdyby toho netrpěl, šla bys i se mnou na věčné zatracení. V němž jsou věčné temnosti, oheň věčný i všeho utěšení věčné zbavení. Přichyl cerko ucho své a slyš svatého Augustina, jen ždí. O duše křesťanská, prociť! A jestli v tobě, která moc lásky, kteráž vše strpí, následuj šlépěje. je. Znamenej, která k mnoho tisíců tobě cestu ušlapali, co tisíců mučedníků šli již, pany i panici, a ještě se bojíš však povede tě ten, jenž je cesta, pravda i život. Cesta nebludná, pravda nesklamávající a život jenž nezhyne. To slyš, dcerko, a vys důstojenství duše své a nestrachuj se utrpení. Aj spasitel plakal pro tebe, plač ty sama pro sebe. On potil se krvavým potem pro tebe a svou krev vylil a ty jsouc vděčná, to milé pamatuj. On umřel pro tebe, umři ty hříchu pro něho i pro sebe. I malé-li jest důstojenství duše, že pro ní, aby ji spasil, Bůh chtěl býti člověkem, aby člověk nějak byl Bohem. Bůh věčný chtěl bídným v těle býti, aby člověk byl slavným. Chtěl Bůh nesmrtelný umříti, aby člověk smrtelný mohl věčně živ býti. To slyš, dcerko, a vaš důstojenství duše své a chovej ji čistě. Kapitola 8. Slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, a hleď k budoucímu soudu pilně. Ten soud zajisté jest nám každému jistý, neb všichni k němu máme se dostaviti. Ten soud je nám skrytý, abychom vždy bděli a byli pána čekající. Ten soud jest hrozný, neb před soudcem páliti bude všechny jeho nepřáteli. Tu se ohňové sejdou, neb pekelný oheň bude páliti zatracené a očistcový bude dobré páliti, od všedních hříchů je očišťuje. Oheň zdejší všecky věci zemské bude páliti a spálí je. Neb již nebude potřebí kterých věcí člověku, než dobrým nebe ku příbytku a zlým peklo zůstane. Jistě hrozný soud bude, na němž nelze se bude ani vymluviti, ani vykoupiti, ani odhroziti, ani odbiti. Neb Bůh bude souditi a s ním každé stvoření. Bude proti hříšnému hrozný soud, neb hříšník všude bude obklíčen. Nad ním bude soudce hrozný, zlým hněvivý a pod ním peklo otevřené. Na pravici všichni hříchové žalují, na levici ďáblové do pekla táhnouce, vnitř svědomí hrozné kousavé. Tu budou všichni svatí soudu spravedlivého proti hříšníkům pochvalován. Tu každého člověka hříchy budou všem andělům, lidem i ďáblům boží mocí oznámeny. O, která hrozná hanba bude zatracencům z jejich hříchů, že se jich dopustili a pokání činiti nechtěli. O, přehrozné odsouzení, že lidé se tebe nebojí. Jděte, zlořečení, do věčného ohně, jenž jest připraven dňáblu a jeho andělům. A potom odsouzení dále dí soudce, že půjdou zlí do věčného ohně. Nastujte! Ano, těžko jednu jiskru trpěti na maličký čas. A tam pak trpěti oheň věčný, jenž všecko tělo i duši páliti bude na věky u věčné temnosti z ďábly bez oddechu i bez naděje na vysvobození. O běda přeběda, kdo ztratí radost věčnou pro chlípnost velmi krátkou a upadne u věčnou muku. Kapitola 9. Slyš, cerko, a vys, a přichyl ucho své. Tehdy, cerko, krále věčného slyš, a myslí nábožnou přichyl ucho své k myšlení o radosti své, a vys rozumem, která k utěšené jest království nebeské. Protož slyš a vys, a tak vaš život věčný. Vyprázdni rozum od marných myšlení a vůli od marných žádostí a tak pozdvihni rozumu i žádosti a vejdi v radost pána svého, již oko tělesné nevidělo zde ve světě dokonale, ani ucho neslýchalo, ani na srdce člověka ta radost dokonale v životě smrtelném nevstoupila, již Bůh připravil milovníkům svým, jakoždí svatý Pavel, jenž byl něco, i sa v třetím nebi spatřil. Slyš pána Ježíše spasitele, jenž dí. Tento jest život věčný, aby poznali tebe samého pravého Boha a jehož poslal Ježíše Krista. To slyš a vys rozumem, co míní spasitel, když tak mluvě k Bohu Otci, dí spasitel, že život věčný jest, poznatí Pána Boha Otce i Syna Jeho, Ježíše Krista. Protož znamenej, že život věčný v jednom smyslu má každá věc, kteráž bude živa na věky. A tak andělé, dňáblové i zatracení budou míti život věčný. O ten nepracujeme, neb ten každý z nás míti bude. Pak ve druhém smyslu jest život věčný nasycení bez nedostatku, a to nasycení náleží na trojici svaté, poznání té trojice svaté. Nepdí Kristus. Tentoť jest život věčný, aby poznali, Totiž vyvolení tebe, Otce, pravého Boha a Syna tvého, a tak i Ducha Svatého. A tak nasycení bez nedostatku počíná se v poznání, takže blažení svatí v Nebeském království poznají rozumem Boha Otce i Syna i Ducha Svatého, a tělesným okem poznají Krista člověka i všechny svaté lidi. A z toho plného poznání budou míti veliké utěšení a velikou radost. A v tom poznání utěšeném i v té radosti budou míti věčné ukojení. Tu rozum nasycen bude poznáním, nepíš již Boha pozná, jakž jest, a v Bohu všecky věci. Tu vůle bude nasycena vší rozkoší, takže již bude míti, což bude chtíti nebo po soudném dni již bude tak žádosti plna, že již nic budoucího nebude žádati a nic zlého nebude moci chtíti. Protož, jako svatý Augustin, blahoslavený jest ten, kterýž má, co nechce. Ale tak plně blahoslavený není ještě ani svatý Petr, ani svatý Pavel, neb jiní svatí. A dí Origenes, že ani Kristus ale tu právě třeba je zrozuměti, neb jinak svatý Petr, Pavel, neb jiní svatí, nemají ještě plného blahoslavenství a jinak Kristus. Nebo Petr, Pavel a jiní svatí ještě nemají těla oslaveného. Ale Kristus ve své osobě má plně oslavené tělo, že již nemůže být i oslavenější. Ale jakož míní Origenes, Kristus jest hlava a všichni vyvolení jeho údové. A hlava, ač v sobě jest plně zdráva, však když údové pod ní trpí, to sobě pokládá vlastní. A tak dí Kristus. Nach jsem byl, oděli jste mne. Žíznil jsem, napojili jste mne. A zasedí. Lačen jsem byl a nedali jste mi jísti. Žízniv a nedali jste mi píti a zase spravedliví dějí i za zatracenci. Když jsme tě viděli a to jsme učinili, a on vykládá je dí. Což jste jednomu z nejmenších mých učinili, mě jste učinili. A tak až do soudného dne budou údové Kristovi trpěti a v hrobích zhnilí ležeti. A tak v údech svých Kristus nemá plné oslavenosti. Ale když v soudný den všichni z mrtvých vstanou ve slavných tělech, tedy již všechno tělo Kristovo, jenž jest zbor všech vyvolených božích, ve všech údech bude plně oslavené. A tak již vůle Kristova v oslabení jeho údů bude plně vykonána. A tak již každý svatý bude plně blahoslavený, nepíš bude jeho vůle naplněna a stvrzena, takže bude míti, co bude chtíti, a nic zlého nebude moci chtíti. Tu již nebude moci blouditi, neboť bude všechny věci znáti ve svědě svaté trojice. Tu vůle nebude moci chtíti více, neb již bude míti božství, jež jest nesmírně dobré. Paměť nebude teskliva, vzpomínajíc minulé věci, a rozum všechny zná. Tu oko tesklivé viděti bude milého spasitele, matku jeho i jiné svaté. A v tom vidění, jak si člověk převýší anděli, jako v Kristu člověčenství převýšilo anděli svaté. O blaze bude člověku tomu, jehož oko uzří Krista krále v kráse jeho. A že, jakož jsem řekl, blahoslavenství je nasycení bez nedostatku, nasycení totiž rozumu i vůle protož tam nebude žádný nedostatek. Neb kdyby byl kterakkoliv nedostatek, již by nebylo plné blahoslavenství. A že člověk bude míti, což bude chtíti, protož hříchu tam ni žádného nebude, a tak ani bolesti, ani tesknosti, ani strachu, ani práce, ani smrti, ani pokušení, ani žízně, ani hladu, ani které věci protivné duši neb tělu ale bude svrchovaná svoboda radosti věčné, ve tvé radosti upokojení věčné světlo. Nebdí sám Kristus. Budou se skvíti spravedliví jako slunce v království Otce mého. O, jaká to bude skvostnost, jaké světlo, když od nesmírného světla bude každému světlo. O, že tak veliké věci si neváží lidé a váží veselí kratičké ve světě, lstivé zboží, moc jež brzy pomine, chválu jež jako mlha se vleče, rozkoš jež se vždy s bolestí mísí. Aj v radosti nebeské čeká Bůh Otec duše jako dcerky milé, Bůh syn jako choti své vyvolené, Bůh Duch svatý jako přítelkyně své velmi vzácné. Bůh otec čeká, aby dědičkou věčnou ji v království nebeském učinil. Bůh syn čeká, aby všechno, což svým narozením i svou smrtí dobil, aby jí to dal. Bůh duch svatý čeká, aby jí své nesmírné dobroty účastnu učinil. Čeká ji všechna říše nebeská, čeleď boží, andělé i všichni svatí, aby ji ve své tovarištví přijali, již se radují, že nepřáteli tohoto světa přemohli, že hříchů zbyli a že věčného zatracení a každé bídy znikly. A radujíce se zpívají. Svatý, svatý, svatý pán Bůh zástupů. Svatý pán Bůh otec, jenž nás od světa, od těla i od ďábla mocně vysvobodil. Svatý pán Bůh syn, jenž moudře od hříchu vyčistil a od muk vysvobodil. Svatý pán Bůh, duch svatý, jenž nás tak dobrotivě od věčných muk zachoval. Protož plná jest všecka země slávy jeho, že tak slavně nás ve své věčné radosti ustanovil. O, kdyby té radosti, již mají svatí v nebeském království, člověk zde okusil, jistě ve všech věcech tohoto světa utěšení by sobě marného nepoložil. Protož dí svatý řehoř. Když srdce jednou v nebeských věcech by se ustavilo, i hned by spatřilo, které jsou zavržené věci, jež se prvé veliké zdály. O, poněvadž milujeme zdejší příbytek a tento život smrtelný, v němž s tak velikou prací živí, jsme, jemuž jedouce, pijíce, spíce, jedva tělu dosti učiníme a ještě vždy bídy více máme než utěšení. I k nemáme srdečně milovatí blahoslavenství, v němž jest plné bez nedostatku nasycení i rozumu, i žádosti, i vůle, i všech pěti smyslů tělesných. Neb v tom záleží život věčný. Zde bojíme se umříti a žádáme dlouho živy býti. Protož pán Ježíš sliboval vždy dát život věčný, jako by řekl, bojíte se umříti a chcete mít život, aj dám vám život, jehož žádáte. A dám vám věčný, abyste se umříti nebáli. Aj to slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své, a poznej, a vaš blahoslavenství věčné. Málo jsem pověděl o něm, neb málo umím. Neb ani ho mé oko nevidělo, ani ucho neslyšelo, ani na mé srdce plně nevstoupilo to, což pán Bůh připravil milovníkům svým. Kapitola desátá Slyš, dcerko, a vys a přichyl ucho své, že jsem řekl desáté, aby z pána Boha nade všecky jiné věci milovala. Nep, když to naplníš, tehdy všecky dříve psané řeči lehce zachováš. Slyš a přichyl ucho své, že Boha milovati jest dobře dobré Bohu chtíti. A ten dobře dobré Bohu chce, kdož nejsa v hříchu smrtelném, chce vše, což Bůh chce, a tak srovnává se s ním ve vůli. A že Bůh volí, chce vše dobré. Protož, kdož Boha miluje, ten volí a tak i miluje vše dobré. A čím, co jest lepší, tím více má to milovati. A že Bůh jest nejlepší dobré, protož Boha má člověk nejvíce milovati. A cožkoliv nejvíce miluje, v tom největší libost má, k tomu nejvíce tíhne a nejvíce ho žádá. Protož důvod má člověk, že Boha nejvíce miluje, když o něm nejvíce myslí a žádá, aby co nejspíše s ním byl. A vší snažností stojí o to, aby jeho přikázání plnil, neb tak pozná, že Boha miluje, když jeho přikázání naplnil. Nebdí Kristus Zachovateli přikázání má. Ostanete v milování mém, jakož i já přikázání Otce svého zachoval jsem a přebývám v jeho milování. Ale snad díš, kterak mohu znáti, držím-li jeho přikázání. Tudím, že když člověk položí pevně v srdci svém, že by raději umřel, než by přikázání Boží přestoupil, a tak stojí v úmyslu, tehdy má veliké znamení, že jeho přikázání plní a že jeho miluje více než své tělo, jež hotově poddal by na smrt, než by Boha rozhněval. Nepíš člověk nemá většího milování k někomu, jedině ze života pro něho hotov jest na smrt nasaditi. A to dí Kristus, aniž může mít člověk většího znamení, že Boha miluje, kromě zjevení Božího již pomni, že Boha máš nejvíce proto milovati, že jest nejlepší dobré, nad něž nemůže lepší pomyšleno býti. Také má Bůh proto milován býti, že jest svému stvoření dobrý. A tak člověk má Boha milovati proto, že ze své dobroty stvořil tento svět a že člověka učinil rozumným stvořením a k blahoslavenství, ač bude-li chtíti vděčen býti nebo poněvadž člověk miluje otce tělesného z přirození, že mu dal bytí tělesné. Jehož by nemohl dáti, kdyby Bůh nedal. Ovšem více má milovatí Boha, jenž stvořil i duši, i tělo. A poněvadž člověk miluje přítele, že jemu pomáhá a jest na něho laskav. Ovšem více má milovati Boha, že nesmírnou láskou dav jemu vše, co má člověk, ještě otec dal syna na smrt. A syn dal se sám za něho, aby ohavnou a ukrutnou smrtí svého protivníka od věčného zatracení vykoupil. A poněvadž choť svého chotě miluje, ač má s ním utěšení krátké, ovšem má člověk více milovati Boha, s nímž má míti utěšení věčné ale vždy má člověk tak milování zříditi, aby nejvíce proto Boha miloval, že jest nejlepší dobré, a potom, že jest jiným věcem dobrý. Nep jakž by ho miloval, proto více, že jemu jest dobrý, dává je jemu potřebu, než proto, že v sobě jest nejlepší dobré. Tehdy by již nepravě ho miloval. Nep již by více miloval to, co jemu dal, než jeho samého jako miluje prázdná žena toho, kdo jí dává, protože jí dává. Neb, když nebude dávati, již ho nebude milovati. Ale pravá věrná manželka ta vždy svého chotě miluje. Dej jí, neb nedej. A trpí s ním ráda všelijakou nouzi. Tež choť Kristova. Toho milování dokázali i mladé dívky. Svatá Kateřina, Margareta, Dorotea, Lucia i Barbora. Protož všichni, kteříž v chudobě nebo ve kterém protivenství ne tak milují Boha, jako když byli bohatí a když měli vše ke své vůli, ti mají o sobě věděti, že Boha nemilují právě, když z chudoby a z protivenství reptají, nechtějíce rozuměti, že Pán Bůh nic nepřipustí na člověka než pro jeho lepší. Protož dí svatý Pavel, že milujícím Boha všecky věci napomáhají k dobrému těm, kteříž vyvolením božím nazvání jsou svatí. A tak i chudobu, i pokušení, i nemoc, i smrt, když Bůh připustí, má milé člověk vše trpěti. Nebo přijde jemu ku prospěchu konečně, když se trvá v bázni boží. A prospěje ne k malé věci, ale k životu věčnému, to jest k němu, jenž jest život věčný, jakož dí svatý Augustin. Život věčný pro tebe podstoupil smrt, aby ty vzal život věčný. A sám Kristus dí, já jsem život. A tak zbera člověk rozum svůj, že Bůh jest nejlepší dobré, že jest otec nejlepší, stvořitel i přítel milostivý, choť i život věčný, má ho milovat nade všechny jiné věci. Neboť proto pozná, že k němu jest podoben. Pozná své svědomí, pozná tohoto světa bídu, pozná zdejšího světa pokušení, pozná tři nepřátele, bude se uměti právě káti, bude důstojně své duše vážiti, bude pilně k soudu budoucímu hleděti, bude život věčný vážiti. A tak všech deset kusů, které jsem položil, bude spolu míti. To slyš, dcerko, a vys, a přichyl ucho své. Slyš uchem, vys rozumem, přichyl pilností, aby zrozuměla, pamatovala a naplnila. Nep, co by bylo plátno toto, co je psáno, bude-li od tebe čteno, rozuměno a nebylo-li by naplněno. Protož přilož pilnost, aby četla, rozuměla, sebe poznala a Boha milovala. Aby zbojovala svět, tělo a ďábla přemohla a aby práce tvá obrátila se v odpočinutí, lkání v radost. A aby z potemnostech světa tohoto viděla slunce spravedlnosti, Ježíše Krista s jeho matkou i se všemi svatými. A jsouc oslavena, s nimi se radovala toho tobě rač do pomoci mocný Bůh Otec, moudrý Syn Boží, milostivý Duch Svatý, jeden Bůh Všemohoucí, navěky požehnaný.